Vítejte u Zink novinek s číslovkou 104. Americký podnikatel, vynálezce a zakladatel společnosti Tesla a SpaceX, Elon Musk, podpořil růst akcí polského vývojářského studia CD Projekt Red. Učinil tak skrze svůj tweet, kdy chválí estetiku a design interiéru nejnovějšího titulu z tohoto studia, Cyberpunk 2077. O této skutečnosti informoval magazín Bloomberg. Musk tak reagoval na svou vlnu tweetů, které informovaly fanoušky o dostupnosti nového auta Tesla Model S. To ve své výbavě nabízí řídící panel v podobě velkého displeje, který umožňuje přehrávat filmy nebo hrát hry. Jednou z možných her ke hraní má být právě Cyberpunk 2077. Díky tomuto tweetu podpořil růst akcí společnosti CD Projekt Red, které vzrostly až o 19%, což je nejvíce od června roku 2015. Objem obchodu se potom zvýšil téměř na šestinásobek svého tříměsíčního průměru. Před pár dny skončená Rally Dakar se dočká další videohry, která se bude moci pyšnit oficiální licencí tohoto slavného dálkového závodu. Titul ponese název Dakar 21 a vyjde v průběhu letošního roku na PC a novou i starou generaci konzolí. Za hrou stojí portugalská pobočka studia Saber Interactive, sídlící v Portu. V jádru by se mělo jednat o stejný tým, který ještě pod názvem Big Moon Entertainment vydal v roce 2018 rozporuplně přijatý Dakar 18. V případě Dakaru 21 tedy mají vývojáři co napravovat. Důkladnou péči by si zasloužil zejména fyzikální model, ovládání a grafika. Autoři v tomto směru lákají na velký skok kupředu, tak uvidíme. Nové informace o připravovaném titulu LEGO Star Wars The Skywalker Saga byly odhaleny v nejnovějším čísle oficiálního PlayStation magazínu. Dawn McDermid, hlavní designérka vývojářského studia TT Games, které na hře pracuje, uvedla, že Skywalker Saga bude obsahovat asi 800 jedinečných postav, z nichž 300 bude hratelných. McDermid také potvrdila, že mnoho z těchto postav pochází z nové trilogie Star Wars. Nová LEGO hra ze světa Star Wars bude běžet na zcela novém engineu. Hráčům nabídne prozkoumatelný otevřený svět a vesmírné bitvy. Další určitě skvělou vlastností hry bude možnost hrát příběhovou kampaň pro každý film v libovolném pořadí. LEGO Star Wars The Skywalker Saga má vyjít na platformy PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series X a S a Nintendo Switch. The Last of Us Part 2 je možná nejkontroverznější, ale zcela určitě také kritiky i samotnými hráči nejuznávanější hrou loňského roku. Ještě před měsícem jsme vás informovali o skutečnosti, že nasbírala 203 cen za hru roku od odborných porot i z veřejných anket hráčů, což jí zařadilo na 7. místo hned po God of War z roku 2018, který se může pyšnit 208 oceněními hra roku. Tato pozice již ale není aktuální, jelikož počet ocenění The Last of Us Part 2 se za onen měsíc vyšplhal na 261, což z ní činí vůbec nejoceňovanější hru všech dob. Dvojka The Last of Us tak nakonec překonala i první díl, který v roce 2013 nasbíral 254 cen za hru roku. Pro představu, předloňská hra roku dle GameAwards.com webu, tedy Death Stranding z roku 2019, nasbírala 102 Games of the Year ocenění. Tak jako každý měsíc došlo i tento k odhalení nových titulů, které si budou moci majitelé předplatného PlayStation Plus zcela zdarma přidat do své knihovny a nutno říci, že po měsíci současném se i tento máme na co těšit. Jde o hry Destruction All Stars na PlayStation 5, Control Ultimate Edition na PlayStation 5 a PlayStation 4 v ultimátní edici, která obsahuje veškerá rozšíření, a Concrete Genie na PS4. Concrete Genie je velmi povedená akční adventura, která nabízí úchvatný, ale přitom poměrně jednoduchý příběh, podmanivou hratelnost a zdařilé vizuální zpracování. Všechny tři tituly si budete moci vyzvednout od 2. února. Před několika dny jsme na webu informovali o vážném problému v hlavní dějové linii hry Cyberpunk 2077, který znemožňoval hru dohrát a způsoboval poškození uložené pozice během mise Down on the Street. Právě tento bug má řešit nový patch s označením 1.11, který si již můžete nainstalovat na všech dostupných platformách, tedy na PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series X a S a Google Stadia. Kromě toho byla navrácena randomizace herních předmětů do původního stavu.
Ačkoliv nás to vůbec netěší, zprávy ohledně různých odkladů jsou v posledních týdnech velmi časté a nevyhnuli jsme se jí ani v případě roguelike akční hry Returnal od finského studia Housemarque. Jen připomeneme, že v Returnal budeme hrát za ženu jménem Selene, která uvízla na neznámé planetě a stala se obětí časové smyčky. Po každé její smrti se znovu zrodí, ale prostředí kolem ní se změní. Co se týče hratelnosti, jde o střílečku z pohledu třetí osoby a bude v ní hrát roli také vylepšování zbraní nebo používání různých schopností. Returnal měl původně být 19. března letošního roku, ale vývojáři bohužel oznámili, že se titul odkládá. Naštěstí nejde o žádný drastický posun, hry se dočkáme 30. dubna. Stále platí, že Returnal vyjde exkluzivně na PlayStation 5.